First, I want to thank you for that you're here, for our fans. And my question is, if you think that in the future you will do any other film, movie, like director. I'm sorry for my English. You did very well. Děkuji, že jste sem přišel a že jste ochoten tady odpovídat na otázky fanoušku. A moje otázka je, jestli máte v plánu ještě jako režisér natočit nějaké další filmy. Well, I hope so. Difficult to know. I mean, acting is still very important to me, and theater is as important as film. I think maybe the next thing I do is to act, but we'll see. No, doufám, ale musím říct, že herectví je pro mě stále velmi důležité, a to jak to filmové, tak divadelní. Takže předpokládám, že další projekt bude, kde toho se budu účastnit jako herec, ale uvidíme, co přinese budoucnost. Rád bych ještě režíroval. I want to thank you for that you're here, for our fans. And my question is, if you think that in the future you will do any other film, movie, like director. I'm sorry for my English. You did very well. Děkuji, že jste sem přišel a že jste ochoten tady odpovídat na otázky fanoušků. A moje otázka je, jestli máte v plánu ještě jako režisér natočit nějaké další filmy. Well, I hope so. Difficult to know. I mean, acting is still very important to me, and theater is as important as film. I think maybe the next thing I do is to act, but we'll see. No, doufám, ale musím říct, že herectví je pro mě stále velmi důležité, a to jak to filmové, tak divadelní. Takže předpokládám, že další projekt bude, kde toho se budu účastnit jako herec, ale uvidíme, co přinese budoucnost. Rád bych ještě režíroval.